Dobrý den. Redaktorka Kateřina Dvořáčková. Vítejte na šumavských olympijských hrách. Bořicích na Bořický. A je to. To už viděla předtím. Já redaktor Václav. Nyní vám chci představit první zás. Běh kolem Tohoto stadionu. Připravit! Pozor! Teď! Už dobíjej! Vácha zase jako první! Jak zase? Předtím byl taky, ne? Uvedeme skok do písku. Koho písku, žádnej tady nemáme. Začíná z Žamaláka Lukáš. Čemu? Dobrý. Pozor, teď! Zase z toho nic není, bohužel. Kateřina Váchová. 3, 2, 1. Dělej! Pěkný, no, ještě udrží balanc. Ale šup, šup. Porušení pravidel. Takže zlato má rovnou Vácha. Halení. Znova. Já to netočil. Co bylo do flašky? Kačena už střílí. Bohužel vedla. Znova. Ani. A bohužel. V té tmě nejsi vidět, ale v poho. Vácha nadhasuje, Kateřina se strefuje. Dvakrát se strefila, teď jde na... Ještě ani nestřelila, ale... Je pokus. A piču z toho vidím. Takže děkujeme za sponzory. Musíš si s nima podat ruku. Děkuji za sponzor, který se mi půjčil pistol, která střílela. Je pistol, která vůbec nestřílela, ale jako střílela. Děkujeme hostům, že nám vypůjčili pískoviště, který je dlouhý. Dlouhý. Že nám vypůjčili tento velký stadion. Ale píču, Podívej ticho. se na stadion. Jo, stadion. A teď se s náma loučí redaktorka Kateřina Dvořáčková. A její lampa. Klapka poprvé na